Poslanecká sněmovna odmítla tzv. Lex Čes. Vládní novelu o přeměnách obchodních společností sice poslanci schválili. Kritizovanou pasáž ale vyškrtli. Podle kritiků by ji stát mohl snadno využít při restrukturalizaci energetické společnosti a posílení kontroly nad ní, tedy prakticky zestátnění. Jsou to jen tři a tři písmena. Lex Čes. Dohromady ale těchto šest písmen odstartovalo debatu, která byla na rozdíl od tohoto názvu daleko obsáhlejší. Ve skutečnosti tenhle název Lex Chess, dostala novela zákona o přeměnách obchodních společností. Přesněji řečeno, jeden její konkrétní bod. A to bod 211, ve kterém se mimo jiné píše, že k rozdělení společnosti by stačil souhlas alespoň 75 akcionářů přítomných na valné hromadě. A vzhledem k tomu, že na ní všichni akcionáři zpravidla nebývají, by to v případě Čezu, kde stát vlastní 70 akcí, znamenalo, že by mohl rozhodnout prakticky sám a firmu třeba zestátnit. A právě to už loni vyvolalo poměrně značný rozruch, a to i na burze. Akcie společnosti po přijetí návrhu vládou propadly o víc než 300 korun na akci. Proti se postavila opozice i minoritní akcionáři. Tady šlo o pokus zestátnit klíčovou část společnosti ČES. To v přímém důsledku samozřejmě ohrožovalo akcionáře minoritní ČESu. Zástupci vlády tvrdili, že novela na zestátnění ČEZu nemíří, některé jejich výroky se ale rozcházely. Připravuje se to, jsou tam minoritní akcionáři, ti se nějakým způsobem samozřejmě musí vyplatit, já doufám a myslím si to dlouhodobě, že to ještě naše vláda stihne. Krátce na to ministr vnitra vzal svůj výrok zpět. Koalice se nakonec dohodla, že sporný bod, který by případné zestátnění ČEZu usnadnil z novely zákona vypustí a tuto podobu dnes také poslanci odhlasovali. Konec dobrý, všechno dobré, opravdu novelizační bod 211 je vypuštěn. Považovali jsme za problematické, že se jde cestou řešení nějakého problému, který máme v energetice tím, že tlačíme na jednu konkrétní společnost a, a že to má samozřejmě vliv na hodnotu těch akcí. Pozitivní zpráva je, že to už tam není. Negativní je, že to vlastně vláda vůbec zkusila tam propašovat a měla snad pocit, že si toho nikdo nevšimne. To je za mě úplně skandální. Jisté tak je, že těchto šest písmen, alespoň prozatím, z politické debaty zmizí. Kristýna Jelinková a Jakub Musil, Česká televize. Za